Nám opäť časom hráči vypli monitor. Takže časa sa nesmú zverejňovať počas jazdy pravidelnosti. No máme odstartováno, máme odstartováno. Jaroš Krabalovci pred Filip Lačín, pred je pred Verbík. Thank you.
preteka. Čeká vrchol toho dnešního dne. Kategorie na 600 kubických centimetrů neboli superbajky, to znamená ta nejsilnější, nejrychlejší kategorie, kterou tady máme. Výjezd do zaváděcího kola superbajků proběhne v 18 hodin, to znamená za nějakých 13 minut. Vy si stále samozřejmě můžete kupovat